Kostým je přelud a stín a trik, to přece znát už každý má. Jenže přelud, co stal se pravdou, napne i dojímá. Film je přelud a stín a trik, to přece dávno každý ví. Strach už přelud, co změní v palác, půlničku na cílí. Nás vždy film údajně popukání tá. Jak je nám při jeho promítání? Někdy hej, někdy ouvej. A film je přelud a stín a trik, vy mu však může věřit dál. Smrt nezbírá skůr, má živých obrázků. Miluje přelud, jen všichni se smá. Film, to je sen, co žijem. Fakt, z krajin fantazie žij, který chválen měl by být. Film, to je fikce s dějem. Klam, v kterém žít si přejem. Klam, co se náhle může dít. Film je přelud a stín a trik, my mu však můžem věřit dál. Zhrdne bez pijásků, pár živých obrázků. Miluje přelud, jen šliky rozesmá. Lorde, že mi hrabe? Strašidlo, to je jenom páníček. To už je deformace. Tak, já jsem vám zadku. No, takhle teď právě přijdu domů vždycky. Jo? Přijdu také domů, sednu si, zkouknu se, co se děje ve světě. Teď jsem vlastně dorazil. Jsem to sem dával jako bonus, to jsem říkal, abyste si ten náhodou mi představit, co víc si můžete přát. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u mě v mém youtuberském studiu. Jak se mi vidíte, tak normální část obývacího pokoje. Tamhle se sluší prádlo, bude se žehlit a já tady, přátelé, mám svoje studio. Tady já pracuju, mám svůj počítač, tady to šupličku, já mám svý kosti, svý kablíky a tady vlastně odsáď vytvářím všechny ty vaše bejkoviny, na který vy koukáte. To všechno se stříhá a zpracovává tady. Vy tu místo znáte z toho pohledu tam, kde se vlastně vysílá stream a málo kdy jsem si vás vlastně vzal takhle přímo k tomu stolu, kde já sedím. Takhle vy mi zastihnete v 99% času, kdy prostě jsem doma takhle. Já doma na smokinku nechodím a vědete to, že jsem si vás pustil jako do 13. komnaty někam, kde byste člověk jako s váma jako mohl setkat, nebo kde byste se se mnou jako nikdy jako osobně setkat, takhle nemůžete. Jo. Tady ta deska, tak ta slouží k tomu, když takhle sedívám, tak abych já měl prostě ruku a vládo počítáš, takže vlastně sedím takhle a tu ten skutečně ta ruka bolí, tak ten šuplík mám povytažený, to asi nevidíš, mám ten šuplík povytažený takhle na jako opěrku na ruku. No, to šupleti, tam nehry žádný vibrátory, žádné chylárny, tam jsou obyčejné věci, jako jsou powerbanky, jako jsou krabička proti nabortisnost na kameru, jsou tady kablíky, jo, jsou tady různý popruhy ke kameře a je to taky moje první youtuberská kamera, kterou jsem kdysi kupoval. Je tu ta kamera, tak stála úplně 400. A ještě z té éry, když já vysílal, tu ten křáp vysílal na 480 a byl na dvě tužkové baterie, dneska už ta kvalita je dávno překonaná a hlavně mohli jste natáčet maximálně ty baterky, když jste měli ty alkalické nebo ty dobíjecí, jak jste na to mohli maximálně natáčet 23 minut. To jste si toho moc nenatočili, že jste s sebou nosili řadu dobíjecích baterií, abyste se tam vůbec prostě vešli. Mělo to jako prvotní displej, to fungovalo,
Dneska už kamerka nefunguje, je to spíš jakoby silný retro, měla dělaný, jakože by měla být na dobíjení, no. Nemá, to je prostě přenos jenom na, tady má přenos na mikrofon a tady má přenos na na vyndávání dat. Problém je, že natáčí prostě pouze teda ve 480 a je prostě ještě taková úplně taková babička kamera, která vlastně byste na to natáčeli. Takže s tím já začínal úplně na tom prvním kanálu. Dneska už všechno chcete v HDčku a 1080 na 60 fps, což je dneska jsme úplně někde jinde, takže když bych na to, já jsem se ke kanálu vracel, tak jsem si řekl, na co natáčím, tak jsem natáčel na hrozný telefon, anebo na tu bramboru, takže já se dneska podívám zpětně dva a půl roku dozadu, tak jsem úplně vyděšený z toho, já jsem to jako říkal, tak to je normální kvalita na YouTube a opravdu to už bych se dneska nechytal, takže to. Já jsem dneska natáčel na telefon, natáčel jsem i na kameru, na stenokrát dneska na kameru nenatáčel, co se týče klasicky na selfie tyči, protože jsem si pak zapomněl selfie tyč doma a měl jsem u sebe akorát tu tyčku, tu klasickou, tahletu na telefon. Tady na to nechytnu kameru, kdežto na který máš na ty klasický stativový, takhle na to na kameru s tím závitem a takhle vlastně s tím kladím. Ona je poměrně těžká ta hlava, taková opravdu hodně těžká, ono to jako vyvažuje a to těžký to nosit. Teda tím můžu říct, že jako když to natáčíš nějakou chvíli, tak ono už jako to. A koukám, budu se pořídit novou selfie tyčku, začíná holka, nepřežila Jadran, jo, k moře, tak tam nalezla voda a už to začalo přes toho to nějak fungovat, tak to promazem všechno, prostě už to taky, to už je i zohejbané. Tuto tyčku, tu už mám ty vole, něčeho selfie tyčka odejde po půl roce, ty odejde, takže já potom vlastně si koupím tyčku, ulomím konec a dám si na to ty nástavce, protože teď tady mě ty klapáky na telefon, tak to bych to tady nemohl mít. Problém je, že se nevyrábí pořádně selfie tyčky se závitem, já jsem skoro koupal datatartu a docela s tím byl docela problém to sehnat, protože dneska všichni dělají jenom ty klipovitý na telefon a já nechci, jo. Takže já potřebuji prostě, aby jsem se mohl připevnit závit, no. Takže to je takhle. Už taky koukám na doježdě na holka, tyhle to už taky má. Už taky pamatuje vlastně popalde. Tak jsem složit úplně na kojde klacík, ale to už prostě Jadrán, Chorvatsko, Rijeka, tu tyčku prostě vyslovně odrovnali. Takže takhle jsem si vás vzal, taková třeba ta komnata, abyste viděli, jak to tady funguje, jak tady běží a leží a běží, abyste viděli, kde prostě vznikají ty vaše videa. Odkud se vysílají streamy a odkud to všechno vlastně běhá a odkud to všechno vzniká, abyste to viděli v tom úplně v tom slova smyslu, v tom, jak tu žiju. Vemte si, že je půl jedenáctý a vlastně jsem takhle tady v běžném obleku a jsem si říkal, spustím tu kameru a si to ohejtuju, hejtři jak prostě chtějí, jak jich je ctěná libost, ať mi vežou prdel, protože prostě oni sami asi v Hubertusu nechodí, asi doma chodí ty ve smokingu, tak totiž koště, protože mi to fakt nebavilo, já jsem prostě byl naučen chodit takhle prostě vysloveně otevřená košile, slipy, ponožky a prostě na ně žít. Jo, jako určitě, jako si nebudu, jsem si říkal, říkám, když to má být teda jakoby real a vzít si vás prostě takhle večer do toho kouta svého, tak jsem říkal, jak budu to překrášovat, nebo se tady prostě oblíkat a nebudu tady dělat nějaký kraviny prostě vysloveně to na to dlabu. To dělat nebudu, prostě uvidíte mi tak, jako byste mi zastihli, kdybyste přišli na návštěvu ten čas. A abyste viděli prostě tak, jak já v tom místě žiju. Je to docela odvaha, že jo, vzít někoho jako takhle do rohu bytu, do svého zázemí, to je moje intimní zóna, který já vlastně převážně trávím den, kde vlastně já si s lidma píšu, kde já si s lidma streamuju, kde já si prostě čtu zprávy, kde já si jsem tam nakupuju na internetu. A je to prostě jako ten můj koutek, jo. Vidíte, že vlastně sedím za mnou vlastně děda, že jo. Máma na tom obraze, můj syn je tamhle, naši předci, to takový prostě ten mikrokoutek těchto Ševčíkovic rodu, který já tady vlastně mám kolem sebe, tu rodinu vlastně, ty předky a ty lidi, co jsem měl rád, kolem sebe mám. A i který jsem neznal, ty znal se z vyprávění, to jsou vlastně rodiče mýho dědečka, jejich rodiče, takže jsem tady takhle v tom koutě a prostě tady takhle jako trávím ten čas. Takže jsem si říkal, nebudu to nějak přikrášlovat, nebudu to dělat s nějakým přikrasem, aby sloveně prostě to natočím surový, tak jak to je a tak, jak jsem tady já. Takže já teď půjdu stříhat video z toho plavání, půjdu stříhat ještě tu Prahu a něco jsem už točil do toho dvojčece, to jsem vám říkal ve streamu, ten dvojčec bude opravdu bacha, bude to úlet, bude to ujetý, bude to praštěný, ale dvojčec takový má být, má prostě dvojčec má budit dětské kontroverzi.
má plodit vlastně zamyšlení a má plodit vlastně i pohoršení. Ten dvojčas je tak na to postavený a já vlastně tím stylem vlastně jedu. Jo, takže ten dvojčec prostě tak je postavený a tak je chápaný. A ten projekt takhle se prostě bude rozvíjet. Vám se ten první, druhý, třetí díl líbil, že jo, první díl ten byl na těch plasích, jak jsem vlastně vzniknul ta postava. V druhém jste měli ty tři hejtry, to bylo takový předskok na dvojčece, takový jeden a půlkový díl, takže počítáme jako druhý díl. Pak jste měli dvojčec, jste měli tady, ten byl ten tematický. A pak jste měli ten čtvrtý díl, to dvojčece, když nám zavřeli ty obchody. Jak jsem se v tomhle naproti natáčel s tím poštářkem, tak jak mi pán Bůh stvořil, vlastně jsem ukazoval, že děkujeme vládě. Ve dvojčeci se můžete setkat takhle s takovými scénama, jsou tam braný, jsou tam nedílnou součástí toho, protože já to budu vlastně jakoby nadřeň a na to jsem hodně stydlivý člověk, tak já to většinou natáčím takhle mezi čtyřma zdima. Pak, že to uvidí tisíce lidí, mi celkem jedno, ale v tu chvíli, když to natáčím, jsem to jenom já a kamera. Takže určitě jako v té chvíli to tak je a je to nedílná součást. A právě, že to pohoršení a ta taková ta negace a ta ten cringe, jak se dneska říká moderně, je k tomu dvojčeci úplně nutný a na tom ten dvojčec vlastně úplně celý stojí. Takže to vám taky budu dělat, abyste viděli to video z toho Pernárce, takže abyste tak tušili, o čem ten dvojčec je. Takže se mějte moc hezky, já se s váma loučím a takhle jsem si vás zavolal do svého soukromí, do mý 13. komnatičky, kde vlastně vznikají ty vaše bitka. Já bych řekl, že to je taková ta továrna na ty iluze. A tady já tvořím ty iluze. A mě hrozně baví, že ten záběr, který vlastně by je úplně někdy mrtvej, takže tomu dáte hudbu, zvíte tomu barvu, tak uděláte tu dramatičnost. A já mám drama rád. Rád si hraju s dramatičností a rád si hraju s emocema v těch videích. A to mě baví, takže proto ty videa dělám. No a dvojčec to je vlastně uchylárna, na který já si můžu vysloveně vybít vlastně všechny ty cringeový kravity. Já si nemůžu dovolit v běžném videu, se úplně nemůžu dovolit, takže ten dvojčec se na to udělají a je to vlastně takový cringe k zamyšlení, abyste se zamysleli nad tou společností a je to hodně těžký tu psychologii prostě tam do toho vecpat a aby to mělo prostě, on má zásadně tři osnovy ten dvojčec, takže proto. No a covid ho zastavil, takže to se bude zpátky rozbíjet a protože si ho nepřihlásil z vás, tak není to výčitka, je to realita, je to konstatování, tak ho to budu dělat takhle. Ten díl bude hodně zvláštní, protože už trošku prozrazuju a nebudu říkat téma, je hodně zvláštní, že se ty postavy životě vedle sebe nepotkají a budou spolu mluvit jakoby přes, jakož máte mono, jakož mluvíte přes a uvidíte někdy pohromadě. A jsou vlastně stejně oblečené ty postavy a je to tak, abyste si hodně to zamysleli, kdy kdo mluví, aby se to trošku přemýšlel. Když to nebudete přemýšlet, jak to spouknete jako ptákovi, nebude vám to dávat lineární smysl. Takže to bude hodně o velkém přemýšlení a hodně o tom, kdo kdy mluví. Jo? Já jsem se nepytvořil, takže budete to mít takový trošku těžší a udělal jsem to schválně, abyste se o to víc zamýšleli, protože když budu půjít obraz a budete vidět levou a pravou postavu jinak oblečenou, tak to bude trošku jiný. A když budou ty postavy vedle sebe, tak budete tak tušit, kdo jak mluví. Já jsem chtěl, abyste u toho hlavně mysleli, protože u YouTube se musí začít myslet, protože jenom tupý zírání, to vám o tom spadne čelist a je to vypadá jako po mrtvici. Takže u toho budete myslet. Přátelé, toto je všechno, mějte se moc hezky, já se s váma loučím. Ahoj, Luky. Čau. Nikoli, jsi sám ten vlastní sítě. Tak si film je přelu a s tím a trik, to přece zná, už každý má rád. Jenže přelud, co stál se radou, na hnedy dojímá. Film je přelu a s tím a trik, to přece dávno každý ví. Strach už přelu, co změní v palác, když nadzíví. Nás vždy film údajně po půkání, jak je nám při jeho promítání. Film je vselu a stín a trik, vy mu však může věřit dát. Smrt nevezbírá svůj, pár živých obrázků. Miluje vselu, jen všichni roze smá. Film, to je sen, co žijem.